Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 4. srpna 2019 a vedle mne, jako obvykle, sedí Vladimír Kapal. Dobrý večer. Já tě tady vítám, Vladimíre. Děkuju. Tak dneska začneme počasím. Jak bude zítra? No, vážení a milí posluchači, já se vám to skutečně bojím říct, jak bude zítra, protože když nahlédnu na předpověď, tak se vždycky uleknu. Je to přímo katastrofa. Tak třeba tropy se vrací. Jak bude zítra? 26 stupňů. No, vážení posluchači, to je tragédie. A to, když se podívám na jiný článek, tak má ještě horší titulek. Skutečně každý den, kdykoliv mě zajímá, jak bude, tak se leknu, protože to, co na mě vykoukne, tak to mě přímo děsí. Protože představte si, že bude jasno. No to je tragédie. Nebo bude pršet. No to je ještě horší. Budou tropy. 26 stupňů. Lekejte se. Takže každý den jsme pod takovým tlakem. To dříve nebývalo. Dříve jsme se podívali a bylo to úplně v pohodě, ale teď mi přijde, že jsme pod klimatickým terorem. Já se bojím se podívat, jaké bude počasí. Je to tragédie. Taková vedra. Jak to bylo v minulosti? V minulosti bylo dokonce i takové počasí, že zde byla dvakrát úroda obilí, ale jak je tohle to možné? Nikdo tehdy se nebál, lidé byli rádi, ale teď se všichni musí bát, protože teď je tady vytvořené nové náboženství, a sice počasí, klimaterický diktát ze všech stran. Takže já se skutečně bojím. Bojím se i toho, že vlastně existuju, že hodně jím, že hodně piju, že hodně dýchám a za to, jak je, jaké je počasí, můžu já, můžeš ty, můžeme my všichni. Je to prostě šílené. Vladimíre, jak to vnímáš ty? Je to úmyslně dělané strašení lidí a vidíme na tom, už jsme to taky zaregistrovali, že ti lidé, kteří podlehnou tomuto strašení, tak že tam jedna dáma, feministka, jestli to je dáma, nevím, prohlásila, že nechce přispívat k ničení klimatu, takže nebude mít děti, protože děti svým dechem by zhoršovaly to klimatické prostředí. Stejně tak vegetariáni tvrdí, že nebudou jíst maso, protože výroba masa, teda hovězího a vůbec dobytka, přispívá k ničení toho klimatu. Ale vážení, ono, ty rostliny, ty bíložravci opravdu produkují hodně metanu, protože toho jídla musí sníst hodně. A vytvářejí mnoho biomasy. Vytvářejí hodně biomasy a tím pádem hodně metanu. A ty vegetariáni ale taky mají daleko vyšší produkci metanu tím způsobem, než my masožravci. Takže je to jenom, podle mého názoru, to je jenom strašení a je to kvůli tomu, aby z toho byl ohromný kšeft. Podívejte se jenom, jak díky panu Bursíkovi platíme neskutečně vysokou cenu za energii elektrickou, i když ji vyrábíme přebytečně a prodáváme ji za výrobní náklady, mnohdy pod výrobní náklady do Německa. Není to náhodou zelená energie? Je to zelená energie, ano, podle Bursíka zeleného, kdy my platíme šílené peníze těm solárním baronům, kteří z toho mají miliardové zisky a platíme to my jako ovce všichni, protože jsme si zvolili takové idioty do vlády tehdy. A já se obávám, že celý ten grétenismus, podle ty Gréty, takže je zase jenom další střípek do mozaiky, aby se oblbovali lidi, a hlavně mladí lidi. A tohleto autistické dítě, 16-leté, teď prohlásilo, že přerušuje školu. Protože už všechno ví. Protože už je a bude jezdit po světě. Takže tady z toho aspoň vidíme, jak se oblbují lidi a straší se to.
Podívejte se třeba do historie. Já mám rád historii. Takže v době našich Slovanů, podívejte se na obrázky Mikuláše Aleše. Jak chodili naši předkové slovanští oblékani? V těch sukinkách, suknicích, krátkých, podobně jako třeba staří antičtí Řekové, protože tady bylo taky takové teplo. Proto se tady u nás začalo pěstovat i víno, a víme to z legendy o svatém Václavu, který sám chodil na vinici v noci trhat a přes den šlapal a dělal víno. A jak si říkala, byly úrody obilí i do dvakrát, ale pak přišla za 500 let, přišla doba husická, ochladilo se celoevropsky asi o 300 až 4 stupně a bylo větší zimy, byl menší úroda, byl hladomor. No dokonce to, některé léta celé propršely. Propršely, nebo dokonce se tam v těch starých análech objevuje, že i v červnu napadl sníh. To už tady, a nebo jindy, zase když tady byly dřív ty letopisy, tak se psalo, že bylo třeba v únoru už 22 stupňů tepla, nebo to nepsali 22 stupňů, to neznali, ale že v únoru bylo teplo, že chodili vyslečení rolníci se zimního oblečení. Takže nic nového pod sluncem, ale teď se z toho strašejí lidi, bebnou lidi, protože se jedná jenom o veliký kšeft. Ale teď mi řekněte jednu věc, Soňo. Já jsem dneska četl článek amerických vědců o Yellowstone. Yellowstone naposledy v minulém století, v 19. století to bylo 600 tisíc let, co Yellowstone vybuchl naposledy. A traduje se, že každých 10 tisíc let? Ne. Tam ty vědci uvádějí, že každých 600 tisíc let dojde k výbuchu Yellowstoneu. Yellowstone má ohromné dvě kaldery pod sebou. V tom článku už se říkalo, že už my jsme přes 600 tisíc let. To znamená, že nám hrozí výbuch Yellowstoneu. A ty vědci tam psali, že by to znamenalo konec lidstva. A oni straší teplem, klimatem. Proč nedělají výzkumníci všechny síly na to, vědci, aby uměli trošičku zabetonovat ten Yellowstone, protože za posledních 100 let se zvedl Yellowstone o 4 metry. Půda nad tou kalderou. To stojí moc peněz. To znamená, že se magma tlačí nahoru o 4 metry za 100 let. Je zajímavé, že v okruhu 100 kilometrů od té kaldery nejsou zvířata, ptáci. Jsou utekli. Je no, tam dřív zákaz. Tam mohli i lidé chodit a teďka je nesmějí, tam zákaz. Nesmějí, jsou na zvedné té silnice. Oni sice jsem četl, že se snaží nějak to zamrazit, jo, nějakým způsobem, ale měli by se vykašlat na všelijaké ty konference Kyoto a v Paříži o klimatu, přece se jim stejně nic neudělá. Stejně, a je to stejný nesmysl, ta Evropská unie, to je takovej nesmysl. My tady nám úplně omezej, ale Evropská unie, to je Evropa, je dejme tomu 600 milionů lidí, ale je z nás 7 miliard. To znamená, že zbytek toho světa si bude kázit to životní prostředí dál a ono to k nám nebude foukat. Jsou to všechno podle mého názoru ty klimatické ty prognózy a tadyhle ty, je to strašení lidí. A přitom ta reálná hrozba, která tady opravdu hrozí, nehledě na to, že v Neapolském zálivu je stejně velká kaldera, jako je to jsou supervulkány, jako je v Yellowstoneu, takže by se to propojilo. O tom se nepíše, tím se nestraší, s tím se nic nedělá. No, protože z toho by nebyly prachy, ale z klimatologie, tady ze strašení o klimatu, z toho jsou těžký prachy. To budou proto to dělají, proto nás tak zraší. A ty předpovědi počasí a hlavně ty meteorologové to nedělají. Ti řeknou, bude tak a tak, jo, ale dělají to novináři. Samozřejmě, titulek musí čeká prodat. Čeká nás tropy. Má být 26. A nebo konec léta už nebude. A ono bylo. Červen bude studený a on byl teplý. Rozumíte?
jsou to novinářské strašení a mají to zadání. Oni musí lidi strašit. Dřív se předpovědi nedělali, no tak na dnešek třeba nehlásili déšť a zmokli jsme. Tak ještě v té době samozřejmě nebyly takové diagnostické možnosti, jako jsou v současné době. Ale stejně se tam do toho někdy netrefí, protože asi si dělá, co chce. Fakt je ten, že já jsem přesvědčený, Soňo, o tom, že se manipuluje s počasím. Nejenom ty dvě stanice HARP, které mají Američani, ale oni mají i Číňani, aniž by se o tom mluvilo. Ano, to bylo na olympiádě. Na olympiádě v Pekingu, ano. Oni mají i Rusové, to se taky o tom nemluví. A hlavně zásadně se popírá chemtrails a to na to má taky na to vliv. Takže, jenom tady u nás, ale v Americe se o tom mluví zcela veřejně. Zcela veřejně se o tom mluví. Joe Doležela, který říká, a dneska tady zase kropily. Tam se to mluví a píše o tom normálně a tady se to popírá, lže se. Tak, jdeme dál. Jdeme dál, budou bouřky a možná, že nebudou. Tak, podíváme se na další zprávu. Bude z českého ranku. Nešetříte 20 miliard navíc, nedostanete, udeřila Schillerová na ČSSD, ještě bude legrace. V koaliční vládě ANO a ČSSD zuří bitva o rozpočet na příští rok. Sociální demokraté tvrdí, že šéfka státní kasy nominovaná do vlády hnutím ANO Andreje Babiše, Alena Schillerová, hodlá připravit rezortům vedeným sociálními demokraty v podstatě likvidační rozpočet. Schillerová se však rozhodla nemlčet a tvrdě na ČSSD udeřila. V rozhovoru pro server Seznam zprávy začala Schillerová relativně zvolna. O rozpočtu na příští rok je prý připravena jednat. Jenže jedním dechem dodala, že už žádala ministerstvo vnitra vedené Janem Hamáčkem a ministerstvo práce a sociálních věcí vedené Janou Maláčovou, oba za ČSSD, aby vysvětlili, na co chtějí 20 miliard korun navíc. A sociální demokraté jí prý neodpověděli. Z toho důvodu je pro ní navyšování dluhu o dalších 20 miliard absolutně nepřijatelné. Je pro mě nepřijatelné a neakceptovatelné, že by ČSSD mohla těch 20 miliard navíc dostat, zahřměla Schillerová. Janě Maláčové navíc vyčetla, že se nepokusila ve svém rezortu najít úspory. Je tady celá řada problémů, jako třeba revize sociálních dávek, o které se už rok bavíme. Obecně píší, upozorňuje na to, že dosud nebylo uděláno pro tuto oblast vůbec nic. Máme tady celou řadu šmejdů, máme tady obchodování s chudobou, máme tady obchody se sociálním bydlením a tady se neudělalo vůbec nic. Já chci alespoň nějakou snahu o ty úspory, protože ekonomika zpomaluje a my nemůžeme jen zatěžovat státní rozpočet. Já rok volám, aby byla provedena revize sociálních dávek a dosud nebylo provedeno ani zamák, rozčilovala se šéfka státní kasy. Zdůraznila také, že v návrhu rozpočtu na příští rok už jsou prosazeny všechny priority, na kterých se koaliční partneři shodli, jako je opětovné proplácení prvních tří dnů nemocenské, navyšování důchodů, slevy na jízdném a tak podobně. Schillerová však nechápe, proč chtějí sociální demokraté další a další peníze, když prý nejsou schopni utratit ani to, co dostali v minulých letech. Odmítla také tvrzení šéfa ČSSD Jana Hamáčka, že je příliš přísná na sociální demokraty, zatímco ke kolegům z ANO údajně přistupuje vstřícněji. Schillerová řekla, že to není pravda. Proto není vůbec žádný argument. Toto je plácnutí do vody, zdůraznila. Znovu však zopakovala, že ČSSD nemůže jen tak dát 20 miliard navíc. Pokud jí kterýkoliv z ministrů na konkrétních číslech doloží oprávněnost svých nároků na navýšení peněz pro rezort, Schillerová bude připravena se o věcech bavit, ale pokud nebudou tyto nároky podloženy tvrdými daty, o penězích navíc prý nemůže ani být řeč. Já nejsem zrovna příznivec, ano. Nejsem příznivec rozpočtu, který se připravuje, protože v době konjunktury, který kdy ekonomika šlape, tak by nemusel být ten
ta sekera, mluví se o 50 miliardách, tak velká. Na druhou stranu paní Schillerová má naprostou pravdu, protože sociální demokracie rozhazuje peníze, kudy chodí. A když má ministra, který chce aspoň v malým to rozhazování peněz na kultuře zamezit a do kultury se tečou veliké peníze. Víte, ono se o kultuře moc nemluví, ale tam se rozkrádají tak veliké peníze, že se nám to ani nezdá. Tak nedělají vůbec nic. Sám senátor Doubrava tady u mě v jednom pořadu prohlásil, že viděl složenku na sociální dávky od státu pro jednu cikánskou rodinu a to číslo tam bylo 97 tisíc. Je to číslo, je to částka pro tu rodinu, byla početnější, ale je to pro tu rodinu je na měsíc. Na další, já jsem sám osobně viděl, a to jsem viděl na vlastní oči, na poště, kdy tam přišla cikánská rodina se třemi dětmi a dostávali 37 tisíc jim vypláceli na poště. Já znám rodiny, které mají 3 děti, a 37 tisíc za tvrdou prací, za tvrdou práci obou rodičů nedají dohromady. Tady by se mělo začít šetřit. A co se týče kultury, vážení, víte o tom, kolik stojí Karlovarský filmový festival za naše peníze, jak se tam jdou ty celebrity opít a dělat bordel? Přímo ožrat. A přímo ožrat. Stojí neskuteční peníze. A pan Bartoška si z toho 10 milionů korun ročně uloupne pro sebe. Ano, pan ředitel Bartoška má za ředitelování Karlovarského filmového festivalu 10 milionů za rok. No neber to. Neberte tu práci. Proto si taky může dovolovat být realitní magnát, několik domů, několik bytů, stejně to má. A ještě víc má třeba ředitel České televize, ten má jenom po Praze domy a byty víc jak za 100 milionů korun. Jo, to je taky taková další. Také oba díra. Dva stejně mluví a vyznávají stejnou pravdu. Takže šetřit by se mělo samozřejmě. A další věc. Podívejte se na počty, narůstající počty státních úředníků. Já si pamatuju, vážení přátelé, když jsem přišel do zastupitelstva města, 20-tisícového města, tak bylo to v roce 90 na podzim, poprvé jsem tam byl v tom zastupitelstvu, tak měla ta radnice toho města, měla 47 zaměstnanců. My jsme uvažovali, jestli to není moc. Víte, když jsem odcházel v roce 2018, mi končil mandát, další, tak už jsme tam měli o 111 zaměstnanců víc, jako pověřené město, jo, jako malý okres, tak jsme tam měli 158 zaměstnanců. Vladimíre, musíš být moderní, musíš jít s dobou, všechno se digitalizuje v rámci úspor právě zaměstnaných lidí, tak se nediv, že to takhle stouplo. No to je takový paradox. Ano, takže tady to vidíme, jak rostou, a to se platí. Já jsem si říkal, oni tam ty, ale to neroste, že by si to dělali ty města sami, to jsou takzvaná tabulková místa. To přijde z ministerstva vnitra, že tam musíte mít tolik a tolik míst. Například, když se udělali ty profesionální pěstouni, co smějí mít dítě jenom jeden rok, tak se kvůli tomu musel vytvořit odbor, kontrolní odbor a zaměstnalo se 12 lidí. Ano, úžasná úspora. Ale co já si pamatuju a co svět světem stojí, tak já neznám jedinou vládu, která by neříkala, že se musí snižovat počty zaměstnanců státních. A říká se to celou dobu, co jsem si teda začala všímat politiky. No a jak vidíš, tak úspěšně to pokračuje. Tedy v tom říkání, že se musí šetřit. Já si pamatuju, že se někde psalo v roce 2017 před těma parlamentními volbami,
že v roce 88, tedy za minulého režimu, federální ministerstvo dopravy mělo celkem asi 697-700 zaměstnanců. Federální. Dneska máme jenom české a už jich je tam 2500. No, vidíš, to je pokrok. Tomu se říká pokrok. A to nevím, jestli to zase už nenarostlo. Jo? Tak tady vidíme, kam utíkají peníze z rozpočtu. Dobře, takže se podíváme na další zprávu. Je to spíš taková zprávička, kterou okomentuješ. A sice komentátor Tomáš Vyoral na Parlamentních listech uveřejnil tento článek. Má název Pokrytecká média. Publicista Vyoral má hrůzu, co by se dělo, kdyby pod vlakem skončil malý migrant. Komentátor Tomáš Vyoral, jenž pravidelně publikuje své texty také na serveru Parlamentní listy, se zamyslel nad tím, proč média zveřejňují fotky trpících migrantů, ale vůbec nikde se neobjevila fotka 8letého německého chlapce, kterého v Německu srazil migrant pod vlak. Pokud média upozorňují jen na utrpení migrantů, ale už ne na utrpení, které migranti také způsobují, chovají se jak jinak než pokrytecky. Tak a teď jenom to zkrátím. Text nebudu číst celý, jen hypoteticky si představme opačný obrázek, který si opravdu ani zamák nepřeji. Kdyby 8letého migranta strčil pod vlak vyšinutý Němec, to by bylo křiku, zobecňování, generalizování a znechucení ze stran uvědomělých levicových liberálů, sociální sítě, stránky a obrazovky Bakalových novinářů a České televize by praskaly ve švech. Myslíte, že přeháním? S veškerou hrůzou se obávám, že se o tom budeme mít příležitost přesvědčit. Tak... Vladimíre. Je to má prostou pravdu, má ten pán, co to napsal. Protože si vezmeme jenom takovou věc. Stane se tady nějaký zločin, udělá ho Čech a napíše se to, že to je ten a ten, že jo, třeba jenom iniciály. Ale jakmile se už někdy napíše o něčem, co udělá migrant, jinak se o tom nepíše, protože se to v té západní Evropě tyhle ty útoky dějou dnes a denně, a mnohdy i několikrát za den, tak tam se nikdy neobjeví, byl to migrant. Například ten, který strčil toho kluka, tak to byl Srb. Říkali, že to byl občan srbské národy, jo? Srbska, že to strčil. A najednou se potom ukázalo, že to byl člověk, kosovský Albánec, teda z Kosova, jsem četl, a že to byl muslim, vyznání muslim, samozřejmě na alternativě německé. Ale tam se napsalo, že to byl Srb, když tam strčil toho, ne teďka toho kluka, to byl nějaký jiný, to bylo předtím, strčil tam pod vlak tu paní, jo? No. Tak to, že by to byl Srb. Ale on to nebyl Srb, to byl kosovský Albánec. Jo, a muslim. Ono těch případů už je tolik, že jako přímou posloupnost si pamatovat je problém. Ale je to otázka, Vladimíre, to je ten problém, otázka dvojího metru. Není to otázka dvojího metru. Otázka dvojího metru, jak se dívají novináři a vůbec, jak ta společnost, jaký je servírován problém, pakliže se jedná o to, když něco způsobí teda Němec a tak dále, tak se to ostrakizuje, když to způsobí migrant, tak se to vždycky zlehčuje. O tom za prvé, to už ani není dvojí metr, to už je naprostý výsměch evropské civilizaci. Jo, dvojí metr by byl, že se to posuzuje všelijak, ale tohle je výsměch. Podívej se jenom. Černý rapper ve Švédsku byl napadán delší dobu byl napadán afgánským migrantem. Bylo tam i video, jak se ho snažil odstrčit. No samozřejmě, když ten migranti, který byl poloviční, do něj začal kopat, tak ten černoch, ten rapper, tak se namíchnul a rozbil mu hubu. Byl zavřený okamžitě, byl stíhaný, 14. srpna bude mít soud. Rasista jeden. A je obžalován z rasismu, prosím, a z neoprávněného napadení.
ale pustili ho na kauci a odcestoval do Spojených států. Díky Donaldu Trumpovi. Díky Donaldu Trumpovi. Takže se asi na ten soud Krajcvajc vykašle. Ale vidíte to? To už je výsměch. To už je výsměch, tohleto. Já už se vůbec nedivím tomu, když lidi v Německu tvrdí, že už rezignovali, protože se ať udělají, co udělají, kdyby se chtěli nějakým způsobem protestovat, bránit, vždycky budou potrestáni jenom oni. Viděli jsme to i na případu Francie, když tam dělali binec migranti, hořeli auta, policie utíkala, ale když tam byli žlutý vesty, tedy Francouzi, tak jim střílela gumovými náboji kulkami do očí, jsou tam i mrtví, do hlavy, jsou tam i mrtví. Jo? Tady vidíme, co chtějí tyhle ty politici. A evropští lidé jsou tak pitomí, že si pořád volí stejné hajzly. Jako třeba Kalouska, který, a to je další zpráva, prohlásil o Rusku, že je to říše zla a dělal si dojemně starosti o ruské protestující. Petříčku v úřadce k němu připojil. Co oba zamlčují, tak si to dáme tu zprávu. Miroslav Kalousek na své stránce na sociální síti komentoval události spojené se včerejšími nezákonnými protesty v Moskvě. O úvozovkách lidská práva v Rusku si začalo dělat starosti také Petříčkovo ministerstvo zahraničí. Skutečnou povahu mítingu ruské v úvozovkách opozice ale zamlčují. A teď jsme znepokojeni opětovným masovým zatýkáním pokojných demonstrantů v Moskvě. Vyzýváme ruské úřady, aby respektovali základní lidská práva a svobody a aby v souvislosti s nadcházejícími volbami do místních zastupitelstev ctili závazky vyplývající z členství Ruska v OBSE, napsalo na svém Twitteru České ministerstvo zahraničí. Ještě dále se svojí kritikou Ruska zašel bývalý předseda TOP 09 Miroslav Kalousek, který se k sobotní nepovolené akci vyjádřil na svém Facebooku. Tak si to dáme. V roce 1983 nazval Ronald Reagan Sovětský svaz říší zla. Uběhlo 36 let, Sovětský svaz neexistuje, ale vládci v Kremlu nic nezapomněli a ničemu novému se nenaučili. Je mi stydno za každého českého politika, který jim podlézá a jejich zločiny zlehčuje a přehlíží, prohlásil Kalousek a svůj komentář doplnil o video, na němž je vidět zásah policie proti několika mužům. Včerejší akce ruské liberální opozice byla již druhá. První se konala 27. července. Obě akce byly nepovolené. Účastníci těchto nepovolených akcí se během nich chovali nezákonně. Prvního mítinku se podle informací policie účastnilo asi 3700 lidí, z nichž okolo 700 lidí byli žurnalisté a blogeři. Sobotního nezákonného mítinku se účastnilo přibližně 1,5 tisíce lidí. Během mítinku 27. července protestující úmyslně zastavili provoz na jedné z nejrušnějších moskevských ulic, Sadovom kolcu. Podle informací očitých svědků se v dopravní zácpě, která následně vznikla, nacházely i vozy záchranné služby. Někteří protestující, kteří se nezákonných akcí v Moskvě zúčastnili, přišli na míting vyzbrojeni pistolemi, municí, pepřovými spreji, nožiči, kladivy. Zdokumentováno je to na fotkách. Celkově bylo během sobotní akce podle informací policie zadrženo okolo 600 lidí. Někteří organizátoři, účastníci a podporovatelé nezákonných akcí před začátkem na sociálních sítích vyhrožovali policistům a jejich rodinám, slibovali, že se jim budou mstít. Nezákonné mítinky v Moskvě kritizoval i předseda Rady pro lidská práva při prezidentovi Ruska Michail Fedotov. Prohlásil, že bojovat o svá práva je nezbytné, ale v rámci zákona. Publicista Viktor Marachovský, který nezákonným akcím v ruském hlavním městě také věnuje pozornost, řekl, že včera v den konání nezákonného protestu se v Moskvě skutečně konala masová akce, které se zúčastnily stovky tisíc lidí.
hudební festival Šašlik Live v parku Gorkého. Toho se zúčastnilo 200 tisíc lidí. Většina z nich byla mládež. Takže videa. Vladimíre, a je to, nemůžu si pomoct, ale je to skutečně tak, jak je to vidět, tak je to dvojí metr. No jistě, to je úplně jasné, ten dvojí metr je úplně jasný, už o tom hovoříme dlouho. Ale já jsem si právě myslel, že ten dvojí metr, ten příměr, že už je slabý. Jinak ten Šašlik Party, to bylo povolený, bylo tam několik set tisíc lidí, nic se tam nedělo. V té Moskvě to nebylo povolené. Podívejte se, ano, tam je pár lidí vidět, jak zastavili schválně tu dopravu. Zkuste si to udělat tady, že uděláte si nepovolenou demonstraci a zastavíte v Praze magistrálu třeba. Co se s vámi stane? A proč pan Kalousek neřval takhle, jak řve na ty demonstraci, když byla v podstatě nepovolená a nebyla zmasakrovaná a řve jak protrženej? Proč neřval tolikrát, když masakrovali žlutý vesty? A nebo v Barceloně? Proč neřval, když v Barceloně zmasakrovali lidi, kteří neudělali vůbec nic, než šli házet lístek do urny? To byli ticho. Ale tady, že to je v Rusku, tak žvou jak protržený. Proč neřvali, když protestovali lidi v Chemnitz a byli rozehnáni, že jsou to anarchisti a já nevím, xenofobové. A byli to lidi, kteří šli s dětma, staří lidé proti migranci. Proč neřvali tam tihleti debilizátoři z demobloku? Protože tam nebylo v tom Rusko. Tady zkrátka Rusko je říše zla. Já jsem četl dneska článek, Soňo. Ten článek byl z doby pruského císaře Viléma. A vzpomněl si na to jeden novinář, někde jsem to četl. Už Bismarck prohlásil, že Rusko musí být zničeno kvůli tomu, že má nemravně mnoho surovinových zásob. A poradil, musíte oddělit Ukrajinu od Rusů, obsadit ji a pak ji napadnout. Přesně tohle to dělá současné NATO, Amerika, naše euroslavná Evropská unie. Že by dali na Viléma? Nejenom to. Oni se o Rusko totiž snažili z historického pohledu se o Rusko snažil kdekdo už strašně dlouho. Od Napoleona počínaje, před ním to byli Tataři, byli tam nějaký ti další chánové a tadyhle ty věci. Vzpomeně v současné době na balkánskou řeznici. Takže oni opravdu to Rusko chtějí zlikvidovat právě pro to nerostné bohatství. A já jsem přesvědčený, že pravdu mají ti, kteří to vidí, že Rusko války nezačíná. Ono je končí. A vyhrává. Tak podíváme se na další zprávu. Je to v souvislosti také s ekologií a s tím, o čem jsme mluvili. Mráz přichází už ne z Kremlu, ale z Reichstagu v Berlíně. Němečtí zákonodárci chystají ekologickou daň, takže litr nafty bude dražší o 13 korun, a levnější bude elektřina pro elektroauta. Jinak, že se nepodaří do lidí ten nesmysl zvaný e-auto nabušit. Zatím to upečeno není, ale v troubě to už je. Je pozoruhodné, jak jednou za pár desítek let si Němci vymyslí šílenost, která pak má dopad na celý svět. Komunismus má německé otce, o nacismu není třeba debatovat a teď je to stejně nebezpečný environmentalismus, také zahalený do pseudovědecké ideologické omáčky. Jako v předchozích uvedených dvou případech jde i tentokrát logika stranou. Kdybychom připustili, že za změny počasí globálně může produkce CO2, pak evropský příspěvek je celosvětově pod 10%. S industrializací Asie a Afriky podíl těchto kontinentů roste. Jestliže Evropa ekonomicky zničí a případ komunistického experimentu ukazuje, že ideologie dovede společnost zničit ekonomicky i morálně v rozmezí krátkých desítek let,
na vývoj počasí ve světě to nebude mít žádný vliv. Že půjde o vážnou ránu je zřejmé. 13 korun na litr, to je navýšení nákladů na dopravu o 40%. Komunisté měli v 50. letech geniální nápad. Třeba to napadne i zelené soudruhy v Reichstagu. Byl levný benzín pro státní auta a drahý pro soukromníky. Následkem toho se šmelilo. Lidi měli dvě nádrže v autě, policajti odebírali vzorky z plovákové komory. Zeptejte se dědečka, co je to plováková komora v karburátoru, respektive co je to karburátor a tak dále. To nás čeká, pokud se zelený mor přeleje z Německa i k nám. Jakože se přeleje, žijeme jeden svět a hlavně zelení mají velký nástup po posledních eurovolbách a Frau von Leyen má jako prioritu klima, nikoli prosperitu, což znamená postupnou likvidaci prosperity. Věci nepůjdou jednoduše, lidi se brzy vzpamatují ze svých ušlechtilých iluzí, jako Němci už procitli ze svého willkommen. Budou se bouřit, avšak i žluté vesty ve Francii se bouřily kvůli ceně benzínu. To ovšem budou populisté, zpátečníci, poštvaní Ruskem. Čekají nás bouřlivé časy. Tak to je příspěvek s neviditelného psa. Nečekají nás bouřlivé časy jenom. Pokud opravdu nebudeme, myslím teďka jako V4, se tvrdě těmhletěm nesmyslům bránit a budeme na ně přistupovat, tak to bude konec i nás, konec celé Evropy. A já předtím varuju už řadu let a ono to k tomu spěje. A my sami si volíme ty, kteří nás do toho, do té nicoty, do té zkázy berou zkratkou. Protože všechny vlády jsou poplatní Bruselu. Já se jenom těším, jestli někdy se tady dočkám, jestli toho vůbec dožiju, než tady ta Evropa bude zničená totálně, abychom měli politika jako Orbán, jako mají Maďaři Viktora Orbána. Protože ten si tohleto nepustí. On už sám jednou řekl, to, když mu chtěli dát 250 tisíc euro za nepřijatého jednoho migranta, tak on si řekl, že si to můžou říkat, jak chtějí, hele, ho nic platit nebude, že se musí být dva. Jeden, který nařizuje, a druhý, který poslouchá. Takže pokud se nám tohle to nepodaří a nebudeme mít tady takovou vládu, jako mají Maďaři a Poláci, i když s Polákům trochu kvíradě, tak to za chvilku tady budeme opravdu mít. No to nás a budeme chodit pěšky. To nás třeba budou čekat sankce. Jako nové sankce, které zavedl Trump proti Rusku kvůli Skripalovi. Americký prezident Donald Trump ve čtvrtek podepsal příkaz k vyhlášení nových sankcí proti Rusku, které jsou reakcí na údajný ruský útok proti dvojímu agentovi Sergeji Skripalovi v Británii loni na jaře. Jde o druhou sérii sankcí po opatření z loňského srpna, jimž Bílý dům vyhlásil mimo jiné zákaz prodeje zbraní Rusku a vývozu citlivých technologií. Zkrátím ten článek. Čtvrteční Trumpův exekutivní příkaz zakazuje podle listu The New York Times mezinárodním finančním institucím poskytovat Rusku půjčky nebo jinou pomoc. Stejný zákaz se vztahuje i na americké banky. Prezident USA dekret podepsal den po telefonickém rozhovoru s kremelským šéfem Vladimírem Putinem, v němž Trump Rusku nabídl pomoc při hašení ničivých požárů na Sibiři. O sankcích podle dostupných informací nehovořili, že by se ho to tak dotklo, že to Vladimír Putin odmítl a vzpomněl si na Skřípalovic. Je to směšné. Ten Skřípal, to byla vykonstruovaná. Teď jsem někde četl, že je živý a že musí mít trubičku do krku. Jsou to všechno keci. To je všechno vykonstruované, není to pravda. A tyhle ty sankce, že si vzpomněl, teďka po takové po roku a půl na Skripali a dá jim tam sankce, tak kdyby nebylo Skripala, tak by dal sankce Rusku jenom proto, že se Vladimír Putin dvakrát usmál do televize.
Já bych řekl, že to je hobby Američanů současně dávat sankce. Jinak, jako kdyby Rusko potřebovalo zrovna od Američanů úvěr, když jejich zatímní spojenec Čína má dolarů tolik, že neví, co s nima. Asi se o ty dolary bojí. Asi to se. Víš, představ si, že oni by je půjčili a vlastně by ztratili na hodnotě, nejsou ničím podložené. A on by si třeba Putin za ty dolary, kdyby si je půjčil u nich jako nějaká tam, tak by za ně stavěl ty super letadla. Tak podíváme se na, když už jsme v Americe, tak se podíváme na to, co se tam stalo. Krveprolití v USA, dvě masové střelby za sebou připravily o život 29 lidí. Hrozivých 24 hodin má za sebou USA, když došlo hned na dvou místech k velkým krveprolitím. Nejprve útočil 21-letý muž v nákupním centru ve městě El Paso na jihu USA, zastřelil 20 lidí, 26 dalších zranil. Několik z nich je v kritickém stavu. Policisté jej zatkli. Jen o několik hodin později se střílelo ve městě Dayton v americkém státě Ohio. O život přišlo 9 osob i střelec. Zraněných je 16. Střelbu, která se odehrála v obchodním domě Walmart ve městě El Paso, policie vyšetřuje jako možný zločin z nenávisti. V souvislosti se střelbou totiž pachatel Patrick Cruisius nejspíše vydal také podivný rasistický manifest. Zda za ním skutečně stojí on, policie aktuálně prověřuje. Podle svědků si oběti v obchodním centru nijak nevybíral, střílel na všechny. Vanessa Sainzová přijela na parkoviště před obchodním domem Walmart. Právě v okamžiku, kdy střelba začala, bylo slyšet třaskavé rány. Říká, že se otočila a viděla, jak z Walmartu vychází žena a míří k autu. Měla v nákupním vozíku potraviny a najednou padla k zemi, řekla uvedená obyvatelka televizi Fox News. Místo, kde se sobotní střelba odehrála, se nachází asi 8 kilometrů od hraničního přechodu, přes který každý den podle starosty El Pasa legálně do USA přichází nakupovat a pracovat 10 000 Mexičanů. Manifest na jednu stranu odmítá, že by hlásal nadřazenost bělochů, zároveň ale tvrdí, že míchání ras ničí národ. Propaguje proto rozdělení Spojených států na územně vymezené enklávy rozdělené podle ras, píše AP. Ke střelbě v El Pasu se na Twitteru vyjádřil i prezident Donald Trump. Zprávy jsou velmi špatné, mnoho mrtvých, spolupracujeme s místními úřady. Hovořil jsem s guvernérem, Bůh s vámi všemi, napsal na Twitteru. Druhá střelba, tentokrát v Ohio, se podle amerických zpravodajských serverů odehrála kolem 1 hodiny ráno ve městě Dayton před jedním z místních barů. Zatím neznámý střelec tam připravil o život 9 osob, 16 dalších zranil. Policie střelce zneškodnila do 1 minuty, uvedla starostka Daytonu Nan Vailiová na mimořádné tiskové konferenci v neděli po 13. hodině. Zástupce velitele místní policie Matt Carper novinářům řekl, že pachatele následně zastřelila policie. Podle všeho byl na místě pouze jeden střelec, dodal. Policie nyní pracuje na ztotožnění pachatele a zjištění motivu činu. Co se střelci honilo hlavou v tuto chvíli, nevíme, řekla Vailiová. Policie v Ohio již požádala všechny svědky incidentu, aby ji kontaktovali ve snaze co nejdříve urychlit vyšetřování tragického incidentu. Na sociálních sítích se objevilo video, na němž lidé prchají ulicí, kterou se ozývají desítky výstřelů. No a v současné době se konají demonstrace proti zbraním. Dvě střelby v krátkém sledu způsobily to, že několik stovek dobrovolníků angažovaných v organizacích usilujících o zpřísnění kontroly vlastnictví zbraní přišlo demonstrovat před Bílý dům a budovu Kapitolu ve Washingtonu, píše agentura AP. Mimo jiné dodávám, že mají Trumpovu politiku proti imigrační právě za důvod toho, že se střílí. To, že Spojené státy jsou v občanské válce, víme. To, že jsou tam snahy odzbrojit
občany Spojených států víme taky. Jako v Evropě? Horší na tom je, že se toho chytnou v Evropě. V Evropě, už západní Evropa je odzbrojená. Tam smějí nosit velké nože a zbraně, včetně střelných zbraní, jenom migranti. Domorodci, tedy Evropani, ne. Za to by šli do lochu. Ale ty migranti to nosejí běžně, dokonce i nějaký meč, jak tam ubodal ten muslim toho Kazachstánce na ulici, tak to bylo jako s jakýsi mečem, jsem četl. Ale druhá strana, druhá věc. Ani v jednom v tom článku, co si četla, se neobjevilo, že ty vraždy byly spáchány legálně drženou zbraní. To se neobjevilo. Kdyby to tak bylo, tak se to tam objeví. To znamená, že tito vrazi si ty zbraně získávají nelegálně. Omezení držení zbraní neomezí a nezamezí podobným incidentům, protože na černém trhu těch zbraní je několikanásobně víc, než na tom oficiálním nebo na těch držitelů. Takže pokud by to byly legální, u nás si vem jenom, jak píší novináři, jak tam střílel ten člověk, dostal 12 let, potom světovaným cikánovi, který najížděl do lidí a do aut, tak tam bylo, že střílel legální zbraně. Hmm. Tady bylo uvedeno jenom, co bylo za zbraň v tom Daytonu, a to byl to Kalašnikov. A tomu vrahovi z toho El Paso, tam mu hrozí trest smrti. Ano, tak to je jasné. Je to 21-letý kluk. Jistě. Ale pochybuju, takhle on se dá legálně Kalašnikov koupit ve Spojených státech taky, ale spíš nelegálně, jo. Protože oni to nepodporují, aby se tam prodávali Kalašnikovi, když tam mají svoje samopaly. Ale prodávali se tam, teď je zákaz. Ano, teď je zákaz, ale prodávali se tam, takže spíš bych řekl, že to bylo nelegální. A tady jsme u jádra pudla. Evropská unie i ty nadšenci z těch Spojených států chtějí lidem sebrat legální zbraně, ale nedokážou zabránit, aby ti zločinci si scháněli nelegální zbraně. Znamená to jednu věc. Občan je naprosto bezbraný proti zločinci. Je samozřejmě ten moment překvapení, i kdyby měl u sebe legální zbraň a mohl ho odrovnat, tak je tak rychlý, protože tam psali o tom, že to byla jedna minuta. To bylo v tom baru. Během jedné minuty on zastřelil 20 lidí. Ano, ale to bylo v tom baru během jedné minuty psali. Nebo to bylo v tom baru v jedné minuti, že tam že ho zastřelili. Nevím, ale každopádně nezastřelil všechny, protože jsem četl, že tam bylo v té době mezi 1000 a 2000 návštěvníků v tom Walmartu. Jo, tak kdyby tam byl jeden chlap s pořádnou pistolí, tak ho zastřelí toho kluka. Jo, tak třeba. Ale to by musel být skutečně ducha přítomný. No samozřejmě, musel by to být člověk, který umí. Těžko půjdeš do obchodního domu nakupovat a máš u sebe. Tak oni nosejí sebou. No já vím, ale i ten moment překvapení je skutečně pozdravující. No tak je moment překvapení. Přesně o tom tady mluvil pan Aleš Přichystal, že se musíme naučit být připraveni na všechno. Právě, abychom ten moment překvapení těm zločincům neponechali. Ano, lidé mají být připraveni na to, že někdo může strčit v metru pod kolem, ano, nebo na nádraží. Ovšem v metru není zeď, u které by mohly stát ti lidé. Tak jsou tam nějaké, v některých těch stanicích jsou sloupy, o které se lze opřít. Ale i tak je to šílené. Je to šílené, samozřejmě. Jako doba klidu, kdy jsme se mohli cítit bezpečně, pryč. Já to ještě řeknu jednu oblíbenou citát. Napsal to William Shakespeare před 600 lety a napsal v Hamletovi: doba vymknutá z kloubů šílí. Sakra, ono to platí furt. No, už si z toho ani nebudeme dělat legraci, protože jsme to zlehčovali dříve. A podíváme se teda, když jsme už u těch migrantů a tak dále, tak se podíváme do Německa, z bláta do louže. Článek je z EU Arábie.
Tak Lejnová chce rozdělovat migranty na novo. Co může přijít z Německa dobrého? USA si dělají nárok komandovat celou Latinskou Ameriku. Německo zas asi východní Evropu. Nová předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen před svou návštěvou v Římě prohlásila, že chce nový pakt na rozdělování migrantů a azylu, který by měl solidárně rozdělovat povinnosti mezi členské země. Východní země mají být tak zlomeny a donuceny k zaimigrování. Lehnová pochází z vlády kancléřky Merkelové a její politika je převlečená merkelovská. Nyní objížděním vlivných zemí pléduje pro podporu svého německého paktu, nového paktu. Takže jenom taková krátká zprávička to byla. Platí stále to nacistické Drangnachosten. Chtějí nás zničit. Ale my tady máme migrantů dostatek. Ale ne těch správných. Ale těch správných, ano. My tady máme 560 tisíc migrantů de facto. Ale oficiálně. Jenom z Ukrajiny jich je 130 tisíc. Jenom z Ukrajiny jich je hodně, že jo. Ale ty oni nepočítají. Ale mě by zajímalo, jestli vůbec někdo v naší vládě, nějaký tajný služby, místo aby se zabývali, kdo je pro ruským webem a já nevím, médiem, tak jestli vůbec ví, kolik tady máme nelegálních těch černých a arabských migrantů. Protože když se podíváš v Popraze a stačí odpoledne, tak jich je tam plno. A to bych se tam na ten Václavák večer dneska už já bál jít. Tam to musí být černý jak v Mozambiku. Ještě se podíváme do Německa, píše Der Spiegel. Německo se již nechce účastnit amerických vojenských operací. Ve vztazích mezi Berlínem a Washingtonem docházelo již dříve k různým neshodám a demarším, píše Der Spiegel, avšak právě za Donalda Trumpa sformulovalo Německo přesné odmítnutí jakýchkoliv vojenských operací USA. Problém spočívá v tom, že Spolková republika Německo nemá dost vlastních sil na podobné prudké změny a nalezení mezi spojenci náhrady za Ameriku se může stát obtížným úkolem. V uplynulých letech také nebyly vztahy mezi Německem a USA ničím neskalené, přičemž neshody začaly ještě před příchodem k moci Donalda Trumpa, píše Der Spiegel. Za Baracka Obamy vypukl například špionský skandál, když vyšlo najevo odposlouchávání telefonů německých občanů, včetně samotné Angely Merkelové. Berlín navíc neakceptoval tvrdý Obamův kurz vůči Rusku a také měl rozpory s americkým prezidentem ohledně obchodní smlouvy TTIP. Nehledě na to byli němečtí zastánci transatlantického svazku vždy přesvědčeni, že se Německo nevzdá účasti ve vojenských operacích pod velením USA. Dnes se ale situace změnila. Dokonce i nejzarytější zastánci osy Berlín-Washington jsou proti účasti Bundeswehru ve vojenské misi USA na obranu obchodních tras přes Hormuzský průliv, a o to jde. Když se Německo nebo Evropská unie zúčastní operace USA, vysloví tím podporu politice Washingtonu v tomto regionu, prohlásil bývalý minister zahraničí Spolkové republiky Německo Sigmar Gabriel, poslanec za CDU Roderick Kiesewetter poznamenal, že americká operace byla podniknuta kvůli vystoupení USA z iránské jaderné dohody, proto by nebylo správné, aby to Německo podpořilo. Německo pak účast v americké operaci odmítlo, což svědčí o tom, že Donald Trump ovlivnil politiku Německa víc než kdokoliv z jeho předchůdců. Der Spiegel připomíná, že nejde o první demarši Berlína vůči Washingtonu. V roce 2003 odmítlo například německou účast ve válce proti Iráku. Tenkrát se ale všechno dělo pod heslem nebudeme se účastnit všeho, co žádáte. Ale dnes heslo zní zúčastníme se pouze tam, kde se zúčastníte vy.
Problém spočívá v tom, že Německo nemá dost zdrojů na takovou prudkou změnu orientace, píše magazín. Kdo nahradí USA jako hlavního spojence, s Velkou Británií se zatím počítat nedá. S ohledem na to, že Borise Johnsona bude politika Londýna následovat politiku Washingtonu. Co se týče Francie, není si dost jistá odhodláním Německa společně hájit evropské zájmy. Zatím není jasné, jestli Berlín podpoří celoevropskou misi v Hormuzském průlivu, píše na závěr Der Spiegel, avšak přesně víme jen jedno, Německo se americké operace nezúčastní, takže otázka, zda podpoří, nicméně se nezúčastní. Ona se taky Německo zúčastnit nemůže. Tady tě nemá žádné válečné lodi. Ona by tam musela plout na nějakých obchodních lodích. To víš, Ursula von der Leyen je zázračná čarodějka. Ale za to mají přesně propracované těhotenské šaty. Jo, do armády. Takže stejnokroj. Stejnokroje. Oni se tam nemůžou ani zúčastnit. Proto oni, ten Bundeswehr je v podstatě rozložený. No a Německo taky se nemohlo dřív zúčastňovat zahraničních misí, protože to mělo zakázané zákonem. Až nedávno zrušili ten zákon, který platil od konce války, že Německo nebude se zúčastňovat vojenských akcí mimo své vlastní území. A ten ho, jestli je to rok, dva, co ho zrušili právě kvůli NATO. Ale jak říkám, oni by tam museli plavat kraulem. Tak ještě se podíváme do Velké Británie, kde britští politici se přou, zda mohou zabránit Brexitu bez dohody. S blížícím se říjnovým datem odchodu Spojeného království z Evropské unie se na britské politické scéně množí prognózy ohledně toho, zda je možné zabránit Brexitu bez dohody. Labouristický poslanec Jonathan Ashworth, který má opoziční straně na starosti zdravotnictví, dnes v rozhovoru s televizí Sky News prohlásil, že britští zákonodárci mohou v září zabránit opuštění evropského bloku bez dohody. Opačného názoru je naopak poradce premiéra Borise Johnsona Dominic Cummings, který nedělnímu Sunday Day Telegraph řekl, že země by mohla Unii 31. října opustit bez dohody i v případě, že by britský parlament nové vládě nevyjádřil důvěru. Experti upozorňují, že zákon umožňuje různé varianty. A píší tady, až parlament v září opět zasedne, budeme mít šanci zabránit odchodu bez dohody, řekl Ashworth v rozhovoru se Sky News. Vláda bude muset předložit vhodnou legislativu, aby se připravila na Brexit bez dohody, který chce, a my v parlamentu využijeme veškeré dostupné prostředky a zabráníme tomu. Doplnil s tím, že hodlá spolupracovat i s mnoha konzervativci, kteří si neřízený Brexit přejí. Podle konzervativního premiéra Dominika Mink naopak v rozhovoru se Sunday Telegraph prohlásil, že i v případě, že by se zákonodárci rozhodli vyslovit kabinetu nedůvěru, odchodu bez dohody by to nezabránilo. Cummings argumentoval tím, že premiér Johnson může v takovém případě vypsat volby až po stanoveném datu odchodu, tedy po 31. říjnu. S tímto výkladem ale podle BBC nesouhlasí konzervativní poslanec Dominic Grieve. Podle něj by zákonodárci, pokud vláda nebude mít důvěru, měli 2 týdny na sestavení nové vlády. Vzniknout by mohla podle Grieva takzvaná vláda národní jednoty, tvořená poslanci několik stran. Catherine Hedonová z výzkumné skupiny Institute for Government ale tvrdí, že Grievova prognóza by závisela na tom, zda by Johnson při vyslovení nedůvěry rezignoval, což podle zákona nemusí. Mohl by říct, jako premiér tu zůstanu a budeme mít všeobecné volby, vysvětlila. Podle předsedy konzervativní strany Jamese Cleveryho Johnsonova vláda volby před 31. říjnem nevypíše. Mají to v té Anglii opravdu zamotané.
Já bych řekl, že tam není problém s Brexitem, jestli odejdou nebo neodejdou, tam mají daleko víc problémů. Pokud by byly nové volby, tak by mě zajímalo, jak si povedou ty nové muslimské strany, které se tam zakládají a oni jen tam dovolí nechávat. To je největší problém, protože Anglie je, stejně jako Švédsko, má nakročeno na to, aby se stala plně muslimským státem ovládaná právem šaria. A je úplně jedno, jestli budou v Evropské unii nebo budou ven. Tady se spíš jedná jenom o peníze. No protože bez té dohody Evropská unie tu dohodu nechce udělat, protože chce spoustu miliard euro. A Angličani samozřejmě dohodu chtějí udělat, aby to platit nemuseli. A teďka mi řekni, Kromě jiného. Teďka já jsem přesvědčený o to, že když Američani a Angličani odejdou 1. říjnu, nebo poslednímu říjnu, a teďka nevím, 1. říjnu, myslím, tak... K 31. říjnu. Tak řeknou mi, nebudeme platit nic. A mě by zajímalo, jestli ty nadnárodní firmy, které mají provázané ty obchody, tak jestli okamžitě zavřou veškeré své obchody a provozovny anglické v Evropě, evropské v Anglii a tak dále. Nic by se nestalo. To těžko. Protože peníze jsou peníze. First, jo, peníze především. Takže to jsou jenom tohleto politické žvásty a tahání se o moc. A mně to připadá, jako že se oni tam hádají na palubě Titaniku, jestli mají psát hrát válčíka nebo polku a dole jim se jim tam hrne voda. Tak nějak to vypadá. Vladimíre, to si řekl přesně. A teď tady mám jednu pozitivní zprávu. Žena syrského prezidenta porazila rakovinu. Asma al-Asadová, manželka prezidenta Syrské arabské republiky Bašára al-Asada, porazila po roce léčby rakovinu, informovala o tom tisková služba syrského prezidentského paláce. Poté, co vyhrála boj s rakovinou, který začal před rokem a do kterého se pustila se vší silou a vírou, gratuluje vedení Syrské arabské republiky a pracovníci prezidentské kanceláře paní Asmě al-Asadové k vítězství na touto nemocí, informovala tisková služba. Paní Asma měla rakovinu prsu a podle všeho skutečně nad ní zvítězila, takže celý syrský národ se raduje z toho, že to tak dobře dopadlo. Tato žena je totiž nesmírně sympatická a věnuje se charitě. Poznala se se svým manželem ve Velké Británii, kdy on je oční lékař a ona dělala poradkyni a analytičku nějaké banky. Takže oba dva jsou to skutečně vzdělaní a velice sympatičtí lidé. A jsem ráda, že to tak dopadlo. Já taky a jenom dodám jednu věc, že ona je opravdu svým národem stejně jako její manžel milovaná. A co si může politik přát víc? A to je národ, který už 8 let neskutečně trpí zásluhou Američany a Západem rozmíchávané války. A chamtivostí. Ano, jistě. Ale je to chamtivost, která vedla k tomu, aby tam vypukla válka, protože tam byly ekonomické zájmy nejenom Ameriky, ale i jejich spojenců. A jsou tam do dnešního dne bez mandátu OSN v podstatě tam kořistí. Jsou to agresoři. Tak. Takže vážení a milí posluchači, dnešní komentované zprávy skončily. Já vás ještě pozvu na článek Jaroslava Bašty, který jsem načetla, a také ještě další zprávy, které jsme neměli dneska v repertoáru, a jsou to zprávy od Terezy Spencerové, která má specifický humor a která se věnuje nejenom blízkému střední lokalitě, ale také samozřejmě Evropě s přehledem. Takže zprávičky od ní. No a potom vás čeká kulturní večer, kde uslyšíte novinku, prostě to bude něco nového. Sice jsme to už vysílali před časem, ale byla potom velká poptávka po této knížce, takže to bude Den Trifidů,
který Martin pro vás připravil. Ode mě je to dneska už všechno. Já vám přeji příjemný zbytek dnešního dne a zítra vykročte tou správnou nohou. Vladimíre, co ty? Dobrou noc. Taky vykroč správně. Dobrou noc.